Dobrý den. Protože v létě moc her nevychází, tak se spolu vypravíme proti proudu času a v následujících týdnech si představíme ty největší herní klasiky. Dneska se vydáme do roku 1989 a ukážeme si příběh Princes Perzie. Příběh je naprosto triviální. V dávné Perzii zlý vízír Jafar uvěznil princeznu a dal jí ultimátum. Buď si jej vezme do hodiny za muže, nebo zemře. Vyhrajete za bezjmenného hrdinu, který začíná hluboko ve sklepení paláce a vydá se princeznu zachránit. Jde o klasickou skákačku, kde cestou potkáváte jak nepřátelé, tak zaludné pasti, propadla nebo časované spínače. No dobře, zatím to zní jako naprosto triviální záležitost. Čím teda Prince of Persia vešel do historie? Je důležité zmínit jméno autora hry Jordana Mechnera. Ten totiž ještě jako student pracoval na hře Karateka pro počítače Apple II. A právě zkušenosti z Karateky Mechnerovi skvěle posloužily o pár let později, kdy se pustil do vývoje Princes Perzie, opět plánovaného na Apple II. Mechner už na Karatece použil takzvanou rotoskopii, což je technika, kdy původně filmový záběr se překreslí rámeček za rámečkem ručně a tím vlastně vzniká potom dojem té plynulý animace. Mechner při práci na Princovi oblékl svého mladšího bratra do bílého oblečení a nechal ho před kamerou běhat a dělat různé akrobatické cviky. Z nabraného videa pak bratrovi obrysy políčko po políčku zanášel do počítače, čímž později vytvořil do té doby nevídaný dojem plynule animované postavy. Právě tahleta technická stránka hry je důvod, proč Prince of Persia tehdy předbyl svou konkurenci bez přehánění o parník. Nejde jenom o to, že se na hru dobře koukalo, ona zároveň měla na svou dobu nevídaně plynulou hratelnost. Mechner tak položil technické základy animace, které v následujících letech využili desítky vývojářů. Nejznámějšími příklady jsou Another World z roku 1991 a Blackthorn, vydaný v roce 1994. Sám Mechner ale u technologie ještě nějaký čas zůstal a rotoskopy ve hrách dotáhl k ukázkové stylovosti ve hře The Last Express z roku 1997. Who are you? This is my compartment. Who are you? This is Tyler Whitney's compartment. Where is Tyler? Ale zpátky k Princovi. Díky excelentní grafice a skvělé hratelnosti, ta hra tehdy nadchla jak odbornou veřejnost, tak i hráče. Proto je zajímavý, že start na trhu tehdy jako dost drhl a vůbec neodpovídal pozdějšímu kultu. Svou roli sehrál fakt, že počítače Apple II a IBM PC, na který byl Prince brzy portován, nebyly tehdy tak úplně rozšířené. Přeci jen jsme pořád na přelomu 80. a 90. let. V polovině roku 1990 čítal počet prodaných kusů Princes Perzie 7000, což byl i na tehdejší dobu mírně řečeno špatný výsledek. Teprve když v červenci 1990 přišla hra na evropský a asijský trh a adaptovala se na domácí počítače a konzole, přišel konečně komerční úspěch. Právě to je zásadní. Hře hodně pomohlo, že se začala velmi rychle portovat na jiné platformy, čímž nejenže se vlastně rozšiřovaly tržní možnosti, ale ona se zároveň dokázala najít cestu k mnohem rozmanitějším herním komunitám. Když v roce 1993 přišel na trh druhý díl, dala se tou dobou jednička koupit už na 17 různých platformách od Amigy po Game Boy. Díky tomu narostl počet prodaných kopií prvního dílu na 2 miliony a videoherní svět měl jasno. Zrodila se legenda. Prince of Persia se dočkal několika pokračování i remakeu a ta saga dneska čítá neuvěřitelných 11 titulů. Jednička a dvojka jsou ale hry, které jsou pro mě osobně nepřekonaný, ale hlavně nepřekonatelný. Tak příště. Čau.